Byl jsem v Anglii, byl jsem tam půl roku. Předtím jsem vystřídal jednu práci. Tohle byla asi druhá, možná třetí. Byla to každopádně jedna z těch 13 prací během 7 let, které jsem vystřídal v té době. A začal jsem dělat pro jednu diskotéku. Byla to největší, ještě možná je největší diskotéka v té části Anglie. Tiger se to jmenovalo. Tiger byla to asi 3-4-patrová diskotéka. Začal jsem tam nosit skleničky. Jak se to stalo? Jdu po chodbě, v té době byly ještě automaty na cigarety vevnitř, kouřilo se vevnitř, byl to rok 2004. A já jsem neměl práci, protože jsem odešel z jedné a skáněl jsem další. Koho tam nevidím, jdu si kupovat cigarety, v té době jsem ještě kouřil, jsem tam, ale kouřil. Koho tam nevidím, vedle mě si kupuje cigarety kluk, co na mě podívá, říká, Adam, to není možné, to jsi ty, já mu říkám, co tu děláš? Byl to kluk z Česka, potkali jsme se v Manchesteru na největší diskotéce, kde bylo asi 1000 lidí u jednoho automatu. A s tím klučinou, Martin z Vojny, pocházel z Prostějova, jsme byli spolu na vojně. Byli jsme spolu na vojně na přijímači v Hradci Králové. 3 roky potom se potkáme za téhle situace na největší diskotéce v kraji. Mluv mi o náhodě. Takže první věc, tady tenhle ten kontakt mě úplně vystřelil na nějakou stranu v životě. Měl bych finanční problémy, protože už jsem sotva splácel kamarádům nájemné, už jsem neměl kapesné, těžko už jsem měl peníze na dopravu a tak dále. Takže spal jsem na zemi, byla tam jenom madrace na zemi, byl to pokoj 2x1,5 metru, prostě úplně maličký, prostě finančně se mi vůbec nedařilo. Neměl jsem to dobře v životě nastavené, co se financí týká, co se týká toho vydržet někde, kde mě to nebaví a tak dále. Prostě když mě to nebavilo, hned jsem vzal řachl tím a odešel. Jsem měnil práce co 36 měsíců, ale zpátky k příběhu. Martin dělal na té největší diskotéce a on mě tam dotáhl. Na druhý den jsem nastoupil, začal jsem nosit skleničky, podávat skleničky, nosit špinavé skleničky na umytí a mít skleničky v myčce. Po asi 2-3 týdnech za mnou přišla manažerka, teď si nespomínám na její jméno. Byla to původem, myslím, z Asie, Asiatka původem. Taká menší, trošku starší, v té době prostě Asiatka. Říká mi, Adame, ty umíš anglicky. Můžeš dělat barmana nebo číšníka. Já bych se na to v životě nehlásil. V životě bych se nehlásil na práci číšníka nebo barmana. Nikdy. Já introvert, který musí najednou jít za bar a mluvit s lidma, objednávat něco, co... No prostě vůbec. Nikdy jsem nebyl ten typ, co by ve škole se sám přihlásil a nechal se vyzkoušet. I když jsem tu látku perfektně uměl, prostě trémista a tak dále, nebyl jsem to já. Ona za mnou přišla a říká, ty budeš super na to. Já říkám, jeha. A ona, no, umíš anglicky, domluvíš se, už to tady trošku znáš, proč ne, kdo jiný? A já, to si děláš srandu. Můžu to vyzkoušet, ona, dobře, takže teďka? A já, teďka, musím se na to pořádně připravit. Nevadí. Začal jsem pracovat, nevím, jestli to bylo v ten samý den, možná v ten samý si mě vyzkoušela, prostě dostal jsem ten otvírací nůž, co mají barmani, dostal jsem apron, zástěru a postavil jsem se za bar, no a ona mi všechno ukazovala, byla to denní směna, dopolední, přes týden, nebylo moc busy, nebylo moc lidí, takže v pohodičku mě zaučovala. Za 2 dny jsem absolvoval nějaký trénink na koktejly, nějakých 30-40 koktejlů jsem se musel naučit, fajn. Vůbec jsem nevěděl, z čeho se skládají, nějak jsem udělal test, ani nevím jak, ty druhy alkoholu jsem v životě neviděl. Ale nastoupil jsem svoji první noc a tohle je stěžení. Nastoupil jsem svoji první noc za barem, byl jsem za tím barem, představ si bar, 20 metrů dlouhý, na jedné straně 50 ožralých ksichtů, hudba, tak hlasitá, ta místnost, kde byla ta diskotéka, zrovna kde jsem dělal na tom baru, se jmenovala Techno? Asi jo. Takže si umíš představit, prostě nahlas, duc, nebylo nic vidět. 50 ožralých Angličanů na jedné straně baru, na druhé straně baru já sám, nějakou dobu jsem tam byl sám. A byla to moje první noc, já jsem si říkal, já jsem chtěl utéct, já jsem jim nerozuměl. Já jsem nerozuměl anglicky, protože v té době, když mi říkali, že umím, tak jsem vůbec neuměl. A to byla jedna věc, vůbec jsem nerozuměl anglicky. Druhá věc, nerozuměl jsem, co chtějí objednávat. Vůbec jsem netušil, o čem mluví. Přišli za mnou tolik a tolik objednávek, tolik a tolik, já trémista. Ruce se mi třepaly, chystal jsem pití, chystal jsem drinky, vůbec jsem nevěděl, co dělám.
A takhle na tebe prostě koukají opřeně o ten bar a koukají, co děláš. Na každý tvůj pohyb, každý tvůj milimetr pohybu prostě koukají a každá vteřina by připadala jak hodina. Říkal jsem si, že uteču z té směny, že normálně se vezmu a uteču. Uteču, nezájem, hodím s tím, jdu pryč. Prostě takový tlak jsem cítil na sebe. Za chviličku přišla pomoc. Pomoc, byli jsme tam už dva, už se to trošku rozložilo, bylo to o něco lepší, ne o moc, ale o něco. Říkal jsem si, že pokud neuteču z té směny, nic těžšího v životě mě už nepotká, co se týká profesionální kariéry. Musím říct, že tohle byla pravda. Já jsem neutekl, já jsem tam zůstal. Já jsem zůstal na té směně několik dalších hodin. To byla tak těžká směna, že v životě už jsem nic profesionálního, pracovního, podnikatelského, investičního hlediska, nic tak náročného na moji psychiku nezažil. A to byl rok 2004, teď je rok 2022. Druhá polovina roku. Jo? Takže za 18 let jsem nezažil nic těžšího. A já jsem si říkal, od té doby všecko už bude jednodušší. Taky že ano, od té doby všecko už bylo jednodušší. Takže v tomhle příběhu, jaká je pointa? Pointa je taková, že seběhlo se několik událostí dohromady, které mě na jednu stranu, které strašně bolely vnitřně, co se týká toho, že jsem musel překonat sám sebe, víc komfortní zóny. Mluvit anglicky v momentě, kdy vůbec jsem si nevěřil, rozumět anglicky, kde vůbec jsem nerozuměl, o čem mluví. Potkal jsem Martina u tímho zdravím, ahoj Martin, jestli se koukáš. Tím se odstartovalo to, že jsem musel překonávat sám sebe, protože jsem tam vydržel ještě několik měsíců na té diskotéce a za 3 měsíce jsem se naučil odezírat lidem zertu, co chtějí. Lidem zertu, co chtějí, protože jsem nerozuměl ani slovo. Zertu jsem věděl, objednávku 5-10 drinků, zertu, co chtějí. A tak jsem to ťukal a šlo to. Druhá věc, přišla za mnou manažerka, která mi věřila. Úplně klidným hlasem, bez předsudku. Hele, to zvládneš, to je v pohodě. Kdo jiný než ty? Já nemám zkušenost. Nevadí, to se naučíš, to je v pohodě. Takže důvěra. Na jedné straně velká náhoda s Martinem, na druhé straně obrovská důvěra manažerky, která řekla, že prostě to zvládnu, když jsem to v životě nedělal. Jo? Takže tyhle věci vedly k tomu, že odstartovali nějakou moji dráhu, možná získání sebedůvěry. Potom, když jsem z té práce odcházel po, já nevím, 3,5 měsících, půl roce, jsem absolvoval dalších několik pohovorů na další zaměstnání. Opět, jedna z nich byla Avis, půjčovna aut na letišti v Manchesteru, kde poprvé jsem vyzkoušel, co to je competencies-based interview. To znamená, že proti tobě sedí 4 lidi. Jeden furt něco píše a další 3 tě zkoumají a kladou ti otázky. Já jsem po tom rozhovoru odešel tak spocený, že jsem ještě 2 hodiny, jak jsem na autobusem z letiště, se mi to celé přehrávalo pořád v hlavě, co se stalo vlastně, úplně celý spocený, vyřízený. Hodinu prostě do mě jeli, šili, drillovali mě otázky, takové typu, co bys dělal, kdyby tamto, jak ses zachoval při takové a takové situaci. Šílené, a to jsem byl teprve půl roku v Anglii a měl jsem několik takových pohovorů za sebou, takže takhle jsem se naučil anglicky. První věc byla prostě diskotéka v Manchesteru, největší za barem. Druhá věc byla procházení takovýma to pohovorama, než jsem získal práci konečně první v kanceláři. Pointa toho prostě příběhu je, že se nám do něčeho nikdy nechce. Nechce se nám do změny, nechce se nám vystoupit z komfortní zóny. A někdy potřebujeme někoho, aby nám podal pomocnou ruku, nebo aby nás nakopl. Jestli máš teďka něco před sebou, do čeho se ti nechce, ale tušíš, že by to bylo něco, co tě může posunout dál, ale tebe se nechce, protože tam bude hodně učení, hodně změn v životě. Jseš v komfortní zóně, tvůj mozek to nechce, on to odmítá. On chce, aby byl příští den takový samý jako včerejší den. Jdi do toho, protože tě to posune dál. Možná na to budeš vzpomínat po 18 letech stejně jako já na svou zkušenost první noci za barem. Neboj se toho, to je jenom mozek dělá na tebe triky. Fajn, díky za poslech, tohle byl můj příběh toho, jak jsem musel zatnout zuby a jak před 18 lety už jsem od té doby nezažil nic profesionálního hlediska, co by bylo těžší než první noc za barem na diskotéce. Pro ty z vás, kteří dělají za barem pravidelně, možná kroutíte hlavou a možná si říkáte, hele, já jsem to měl podobně, nevím, napiš mi komentář pod toto video, jestli jsi to měl podobně, napiš mi komentář, co byl tvůj nejtěžší den v životě,
může se to týkat kariéry, může se to týkat osobního života. Co byl tvůj nejtěžší den a od té doby už to nebylo nikdy těžší. Jo, napiš mi do komentáře. Díky, ahoj.